Jestli mi pomůžeš, tak zavři oči, pojď. Pojď sedět. Tak, super, perfektní. Dobrý den, jsem Alena Wilson a stala jsem se ambasadorkou Zdeničky, která měla před 5 lety velmi vážnou autonehodu. U té utrpěla vážná zranění mozku. Ještě než se stala ta nehoda, tak Zdeníčka odmala milovala koně, který vlastně jí drželi až do toho věku těch 19 let, než se stalo toto. A toho se teda nikdy nechtěla a nevzdala. Ale budoucna prostě, že bude dávat cvičit s dětma, učit je. Sama si udělala zkoušky. Také chodila na taekwondo svýho času, kdy k tomu přitáhl bratr a také jí to bavilo. V současné době se Zdenička léčí v neurorehabilitačním centru Arkáda v Ostravě, což je vlastně klinika, která se přímo zabývá navracením pacientů z vigilního komatu do normálního života. Bojuje ze všech sil a já si ji snažím samozřejmě, víc ji nemůžu dát, než aspoň dopřát nějaký rehabilitace, který de facto v naší republice jsme nikde nic nemohli vůbec sehnat, až když tady otevřeli Arkády. A jsem za to strašně vděčná, protože jinak nás všude de facto odepsali. A já bych si přála jediné, abychom Zdeničce přispěli jakoukoliv libovolnou částkou na neurorehabilitace, které může v Arkádách dostat. Samozřejmě tyto rehabilitace nejsou pojišťovnou hrazeny a proto je velmi důležité vybrat co nejvíce peněz, aby ta péče mohla být opravdu intenzivní a aby se naděje zvýšila na maximum. Můžete přispět jakoukoliv libovolnou částkou na speciálně zřízený účet veřejné sbírky pro Zdeničku. Ještě jednou vás vyzývám, abyste přispěli opravdu jakoukoliv částkou a pomohli dvěma silným ženám, Zdeničce a její mamince, která nemá finanční prostředky na potřebné neurorehabilitace a je na péči o Zdeničku úplně sama.